www.karavanista.com, váš průvodce cestování. Dovolená rok 2026. Výjezd v sobotu ráno z Řisut v 6 ráno, předpokládaný příjezd do Gelingu 11:30. První zastávka kemping Torenerhof, Rakousko. Přípravy v pátek, výjezd v sobotu v 6 hodin ráno, cesta přes Salzburg, sjezd na Kuchl a příjezd do Gelingu ve 12 hodin. Takže zdravíme vás z Rakouska, nacházíme se v kempu Torenerhof v Gelingu. Příjezd do kempu je poměrně úzkých silnicích, v okolí teda nádherné výhledy, kdy před kempingplacem se nachází malé parkovišťátko, ale pokud jedete s karavanem, vjeďte rovnou dovnitř u hotelu Torenerhof, kde je vjezd a šipky vás už vedou dál do kempu. Samozřejmě hlavní atrakcí tady kempu a okolí jsou Wasserfall, to znamená vodopády, které jsou skutečně nádherné. Je kolem té hlavní budovy, přesně jak jsem říkal, značeno jako kemping. Pokračujte dál. Projíždíte kolem hotelu, ve kterém se nachází i restaurace, kde si můžete zakoupit i snídaně za 10 €, nebo samozřejmě si můžete vařit sami a následně pak vyjíždíte dál do kempu. Když se tam dostaneme, tak po levé straně se nachází další budova hotelu, kde ze zadní části je zázemí pro kempaře, toalety, sprchy a tak dále. Jdeme se tam podívat. Jenom nahlídneme ještě pohledem zpět do restaurace a právě na recepci, kde se zakempíte a následně poté jdete nahlásit svůj pobyt. Takže nacházíme se v zadní části kempu, právě kde je zázemí pro kempaře. Jdeme se podívat do kuchyňky, která slouží zároveň i jako prádelna, kdy si tady můžete zaplatit i možnost vyprání a i sušičku. Jsou tady samozřejmě i možnosti, kde si můžete umýt nádobí a zároveň, pokud nemáte v karavanu vlastní kávovár, tak si můžete uvařit i svoje vlastní kafe. Jinak pračka vidíte za 3 €. Další dveře jsou už po té toalety, dámské a pánské. Mezitím jsou nějaké automaty na pití a na různé pochutiny pro děti. Jdeme se podívat na toalety. Vypadá to opravdu dobře. Toalety jsou čisté, vyvoněné. Jede tady klimatizace, takže super. A jsou tady i sprchy, které jsou součástí samozřejmě ceny za kempovací pobyt. To znamená, nemusíte platit žádný další poplatek za sprchy. Jdeme dál. Jenom ještě krátké zastavení zpátky u zázemí. Nenašel jsem tady místnost na výlevku chemických toalet. To znamená, buď to do toalet, nebo budu muset zjistit na recepci, případně bych informaci doplnil. Od toalet je příjezd na kempovací místa poměrně dost zmatečný, protože tady je parkoviště pro veřejnost, která navštěvuje vodopády. Nechá se tam projet i tady do kempovacích míst. Je to zbytečně složitý, zbytečně se tam musí zatáčet dopravoulí zatáček. A i jak nám řekli na recepci, projeďte rovně touto zákazovou značkou a nacházíte se přímo na karavanové louce. Těch karavanových míst je tady hned několik, dejme tomu 10 karavanových míst. S tím, že my jsme zakempili hned takhle na začátku.
Jsou tady další karavany. Je tady samozřejmě možnost připojit se na elektřinu, kdy ten sloupek je poměrně dost daleko. A my máme přípojku kabelovou 30 metrů a museli jsme napojovat. To znamená, je potřeba s tím počítat. Nicméně to okolí tady, příroda a klid je naprosto neuvěřitelný. Takže to je kemping Torenerhof. Budeme pokračovat u vodopádu. A opět krátký přejezd z Rakouska do Slovinska. Zastavení druhé, kemp Danica, Slovinsko. Nacházíme se ve Slovinsku, autokemp Danica. U vjezdu se nachází recepce, kde nahlásíte pobyt. Většinou je nutno mít rezervaci a přidělí vám místo, nebo případně je možnost si i během rezervace rovnou místo zvolit, vybrat a předbukovat. Je tady k dispozici i mapa kempu, kde vidíte vlastně i místo recepce, kde jsme. Vidíte, že ten kemp je poměrně jakoby veliký a my jsme ubytováni na C24, takže to máme blízko jak k zázemí toalet, sprch, ale i právě potom následně k říčce, kde je možno se koupat. Je tady samozřejmě zázemí různého hřišť a dětských hřišť. Hřiště jsou dostupná k dispozici pro ubytované hosty. Je jich tady hned několik na fotbal, na tenis, na košíkovou, na cokoliv jiného. A i těch kempovacích míst je tady hodně. Samozřejmě možnosti karavany, obytky, ale i třeba stany. Vybere si tady skutečně každý a i ty místa jsou poměrně dobře členěná, docela dostatečně velká, takže každý podle svých preferencí si najde svoje místo s tím, že si můžete vybrat místo, které je blíže k sociálkám nebo naopak, které je blíže k řece, což jsou tzv. Prémiové místa, anebo třeba místa, která jsou více na slunci nebo více ve stínu. Hned i tady u recepce se nachází pekárna, která má otevřeno denně od 7 do 11, kde si můžete zakoupit různé pečivo, bagety, chleba, případně koblihy, krosány a tak dále. Jdeme se podívat na toalety a na zázemí kempu. V budově s toaletami se nachází samozřejmě i venkovní umývárna nádobí. Jsou tady jak toalety, samozřejmě rozděleno pánské, dámské, tak jsou tady samozřejmě i sprchy, jenom letmo nakoukneme, ale v podstatě starají se o to, ta údržba je tady super. Dokonce je tady i místnost pro rodiny s malými dětmi, kde máte možnost přebalovacích pultů, anebo třeba právě i možnost sprchovat se s dětmi, abyste se nemuseli oddělovat, pokud je tady jenom táta s 2 holčičkama, tak aby i tady to bylo umožněno. Každé sprchové místo se nechá samozřejmě zavřít, disponuje umyvadlem, se zrcadlem a samotným sprchovým koutem. Všechno je to samozřejmě v ceně pobytu. Následně jsou tady potom i vysoušeče vlasů, případně i umývárka kránu, dejme tomu pro vyčištění zubů a tak dále.
Pánské toalety vypadají také dobře, čisté, uklizené. Hned vedle budovy toalet se nachází i výlevky na chemické toalety, kde samozřejmě máte i přívod vody k tomu, abyste si kazety důkladně propláchli. A opět není to úplně nejnovější, ale je vidět, že je tady pořádek, že i kempaři dbají na to, aby všechno bylo v pořádku. Ono i pokud přijedete elektroautem, tak tady po kempu máte různé místa, kde můžete zastavit a svoje elektroauto dobít. Takže i tohle je obrovské plus a výhoda. Zhruba uprostřed kempu, tak aby to bylo dostupné opravdu pro všechny, tak se nachází i hezky udělané dětské hřiště, kde si můžete vyhrát, nebo respektive vaše děti si můžou vyhrát. Opět udržovaný, čistý, hezký. V kempu se také na několika místech nacházejí takovéhle centrální místa pro sběr odpadů, opět rozdělené na papír, plast, sklo, běžný komunální odpad. Takže i tohle je dobře vyřešeno a z každého toho místa máte opravdu vždycky dostupnost k takovémuto sběrnému místu dobrou. No a hned za kempem se nachází horská řeka Bohyň, my ji říkáme Bohunka, je nádherně čistá, nechá se v ní koupat, samozřejmě tím, že je to horská říčka, tak i v létě bude studená, ale zase na druhou stranu příjemně to osvěží a ta čistota té vody, ale i celkově toho prostředí tady je neuvěřitelná. Jinak tady je můstek, kterým se v podstatě z kempu dostanete na hlavní cyklotrasy, které vedou dál v okolí Bohyňských jezer a jezera Bled, kam se dá dojet skutečně až na kole a všechny ty cyklostezky moc hezky udržovány, vypadá to dobře. Takže to je autokemp Danica ve Slovinsku. Opakuju, že pro letní sezónu je určitě potřeba mít rezervaci předem, protože ten kemp je hodně naplněný. A další ještě věcí, kterou jsem nezmínil, tak je samozřejmě i možnost přijet bez jakéhokoliv vlastního ubytovacího zařízení a pronajmout si v kempu několik karavanů, které tady stojí nastálo, jako třeba tady ten více jak 10metrový fešák. Takže může být váš během vašeho pobytu ve slovinském kempu Danica. Tak, za nás super kemp, určitě doporučujeme. Asi se určitě vrátíme v budoucnu. Výletů v okolí skutečně hodně. Příroda nádherná, voda všude čistá, průzračná. Je to takový neobjevený, si myslím, ráj pro cestovatele, kteří jedou do Chorvatska a Slovinskem většinou jenom projíždějí, že ani nevědí, jaké krásy se tady nacházejí. Takže budeme se těšit dál. Uděláme ještě reportáž krátkou z jezera Bled, kam se chystáme zítra, a pak už budeme pokračovat dál do Chorvatska. Tímto záběrem se loučíme se Slovinskem a přesouváme se dále do Chorvatska. Další zastávka, kemp Biela Uvala, Chorvatsko. Kemp nabízí vyžití především pro rodiny s dětmi a atrakcí je tady hodně. Doporučujeme. Vodní atrakce s možností skákání do vody, skluzavek ocení nejen děti, ale i dospělí. Stojíme před hlavním vjezdem do kempu Biela Uvala v
Istrii, Chorvatsko. Hned u vjezdu je budova s recepcí, kde probíhá jak check-in, tak check-out. A abyste sem nezajížděli a neblokovali ostatním vjezd, tak je tady před vjezdem dost velké parkoviště, kde si zaparkujete karavan nebo obytku, dojdete udělat check-in, kde vám přidělí parcelu. Doporučujeme auto nechat na parkovišti nebo karavan nechat na parkovišti a jít se na tu parcelu podívat, jestli vám vyhovuje. Pokud tomu tak není, tak vám přidělí jiné parcely, případně si můžete zkusit vybrat jinou svou, která vám vyhovuje a poté zjistit dotaz na její dostupnost. Jdeme se teda podívat dovnitř do kempu, kde, jak i vidíte z mapky, tak je to skutečně obrovský kemp, který samozřejmě nabízí možnosti ubytování jak v karavanech, tak v obytkách, ale i ve stanech. Plus jsou tady karavany na stálo, jsou tady mobilhajmy a glamping housey. Takže každý si tady najde určitě svoje možnosti, kde se ubytuje. Je to neskutečně velký. Jdeme dál. Hned u recepce se nachází také i bankomat, kde samozřejmě všude lze platit kartou, ale jsou tady různé stánky se zmrzlinou, zelenina a tak dál, kde berou pouze hotovost, takže pokud nemáte hotovost, nezoufejte, můžete si zde vybrat. Při příjezdu zároveň dostanete i mapku kempu, kde vám zakreslí, kde je vaše místo, kam byste měli zajet. Říkám, dojděte se tam podívat. A jinak všude cestu najdete takovéhle ukazatele, které vás navedou na konkrétní místo. Takže zóna A, C například dovede vás i podle mapky, je to krásně přehledný, trefíte. Po celém kempu jsou kromě silnic samozřejmě i chodníky, většinou lemovány různými květinami nebo jiným porostem, aby to vytvářelo dojem většího útulna a myslím si, že se to povedlo. Jinak spousta těch míst je samozřejmě vyparcelována takhle živým plotem. Spousta také ne, ale jsou všechny očíslovány. Každé to místo má svůj vlastní elektroměr, můžete se připojit na elektřinu a každé to místo má i vlastní přípojku pitné vody. Jenom krátké zastavení cestou u mobilhajmů, které jsou takhle schovány ve stínu pod stromy. Je to teda dál k moři, ale pokud nemáte vlastní ubytovací možnosti, oceníte, anebo pak případně glampingové stany, kam se dostaneme později. V areálu se nachází hned několik bazénů, s tím, že toto je vlastně ten největší bazénový komplex, který v celém kempu najdete. Několik bazénů různých hloubek, velikostí a samozřejmě i tobogány a další i atrakce, včetně animačních programů, cvičících animátorů u bazénů a tak dál. Vyžití, úžasný. Jak jsem říkal, v kempu se nachází i glampingové stany, takže máte možnost se ubytovat nejen v mobilhajmech, ale i v takovýchto stanech, kde máte to blíže k bazénům, blíže k moři, každý podle svého. V kempu se dále nacházejí i karavany, které jsou tady upevněny na stálo. To znamená, že si můžete i pronajmout karavan, který je přímo v kempu. Ty karavany vypadají dobře, takže se nemusíte ničeho bát. Všechny jsou vybaveny předstanem, samozřejmě sezením, lednicí a vším potřebným. Jdeme se podívat na toalety a zázemí kempu. Takovýchto budov je v kempu hned několik. Jsou to toalety, sprchy, umývárny nádobí a možnosti výlevky chemických toalet. Všechno je to udržované, čisté, uklizené. Tady zrovna teda vidíme listí, ale bohužel to je listí ze stromů okolo.
Jinak i sami kempaři se snaží dodržovat pořádek, což je v pořádku. Toalety jsou samozřejmě rozděleny na pánské, dámské. Jdeme se podívat na pánské toalety a sprchy. Ještě před vstupem do sprch jsou tady takovéhle koutky, kde se můžete nalíčit, upravit. Spíše je to vhodné pro dámy, samozřejmě i na dámských toaletách tady ty možnosti jsou ale i na pánských. Dále jsou tady převlékací kabinky s rychlými umývárnami. Samozřejmě i umývárky běžné. Jdeme dál. Nacházíme se u pánských sprch. Samozřejmě uzavíratelné s možností odkládání věcí, různých věšáčků a samotná sprcha, jak ruční, tak ale i stropní. Obrovská výhoda, protože většinou bývají stropní. Tohleto za mě super vymyšlené. Těch sprch je tady několik, samozřejmě není potřeba je nějak platit, jsou v ceně ubytování. Samozřejmě i vysoušeče vlasů a tak dále. A pohled na toalety, opět uklizené, udržované, čisté, doplňované o papír, bezvadný, zase umytí rukou, samozřejmě i pánské pisoáry. Dále zde najdete i koutek pro možnost osprchování vašich mazlíčků. Taky zajímavé řešení. Výlevka na chemické toalety, doplněná samozřejmě do toho hadicí na vodu a opět čistá, uklizená. Samozřejmě i toalety a sprchy pro tělesně handicapované, také výborně řešeno. Samozřejmě v kempu se nachází i zázemí s pračkami a sušičkami, kde si za 7 € můžete vyprát, za 7 € vysušit. Těch praček se vždycky nachází 3 pračky, 3 sušičky, ale jak jsem říkal, těch budov toho zázemí je tady víc, takže určitě si najdete své. Další možnosti ubytování, různé další stany, mobilhajmy rozprostřené v celém kempu, takže pokud chcete být blíže k moři a chcete být ve stanu nebo v mobilhajmu, máte i tuto možnost, samozřejmě i zde je vše cenově odlišeno. Ještě se zastavím na této prázdné parcele, kdy jasně vidíte přípojku elektrického proudu a zároveň i napojení na hadici nebo napuštění pitné vody. Je to vždycky pomocí sloupku, který je společný většinou pro 2 až 3 parcely. V celém kempu samozřejmě i několik takovýchhle míst, kam můžete odnášet odpad a zase jsou to tříděné popelnice, samozřejmě možnost i mixovaného odpadu, ale je tady možnost i tříděného odpadu. Když se podíváme dál, tak dole vidíme dětská hřiště a další věci v kempu. Půjdeme se tam podívat. Jsme u centrálního dětského hřiště, kde těch atrakcí a možností vyžití pro vaše děti je mnoho. Jsou tady takovéhle stany, kde jsou různé videohry, automaty. Vedle je Jump Arena, je tady i minigolf. Jsou tady různé další budky, kam si vaše děti mohou jít hrát, aby byly kryté před přímým sluncem. Na děti se tady myslí super. Nacházíme se na centrálním náměstíčku, kde večer probíhají animační programy pro děti, případně vystoupení živých kapel, ale jsou tady i různé bary, bystra s možností občerstvení. Takže dobrý. No a z kempu vycházíme pomalu k moři, kde je několik pláží, kam můžete zajít. Samozřejmě jsou tady i různé prodejny, jak vybavení na vlbnutí do moře. Jsou tady i různé zmrzlinárny, jedna zmrzlina za 2 € a hned u moře se nachází jeden z dalších bazénů.
Ještě krátký pohled z bazénu na moře, kde i vidíte nafukovací atrakci, kam můžete zajít se svými dětmi. Můžete si užít skákání v podstatě na vodním hradě, na mořské hladině. Je to spoplatněno 24 € za celý den, případně 18 € za 2 hodiny. Zpátky na hlavní třídě, tak jsou tady různé půjčovny kol, koloběžek, dalšího vybavení. Ale co jsem zapomněl zmínit, na konci tady té cesty se nachází i prodejna. V kempu jsou 2. Ta prodejna je skutečně velká, je to dejme tomu velikosti běžné české Billy. Takže sortimentu hodně, ceny přívětivý. Procházka kolem minigolfového hřiště, umělá tráva, hezky udělané. Zase za poplatek si můžete půjčit holé míčky, vyrazit si zahrát, případně využít hned vedle jump arénu hned s několika trampolínami a proliskami, anebo jak jsem zmiňoval, elektronické stany, to znamená stany s různými automaty a tady těmi věcmi. Tak, dostáváme se pomalu k naší parcele. Kemp je to skutečně veliký. Nejčastější národností jsou tady Nizozemci a Dánové. Samozřejmě potkáte tady Němce, Italy, Čechy, Poláky a tak dál. Tak, to je tedy kemp Biela Uvala v Chorvatsku. A my budeme pokračovat dál návštěvou do blízkého města Poreč. A poté se budeme přesouvat v Chorvatsku dál do vnitrozemí a následně se přes Maďarsko budeme vracet do České republiky. Takže zatím, čau. Cesta zpět domů rozkouskována zhruba po 300 kilometrech. Kemp Slapič, vnitrozemí Chorvatska. Takže zdravíme z dalšího chorvatského kempu, tentokrát ve vnitrozemí, kemp Slapič. Cesta do kempu je dobře značená, nicméně příjezd je po hodně strmý cestě. Je tomu taky s výjezdem a dostáváme se přímo do kempu, kde na levé straně je recepce, kde nahlásíte svůj pobyt, ubytujete se. Můžete si k tomu vzít elektřinu, tady je spoplatněná, 6 € za noc, ale ten kemp je víceméně rodinný, malý, oproti tomu, co jsme byli u moře. Jdeme se na to podívat. Nacházíme se v recepci, kde se ubytujete a zároveň ke každému ubytovacímu pyči dostanete i takovéhle klíčky, které slouží jako přístup do sprchy. Jsme ubytováni, jdeme dál. Hned za recepcí se nachází místo pro vyhození odpadů, ale jsou tady i toalety a sprchy. Těch budov je po celém kempu hned několik. A zároveň tady se hned nachází restaurace, ve které i funguje prodej pečiva po ránu. Jdeme projít kemp. Kemp se nachází u říčky Mrežnica, která má průzračně křišťálovou vodu. Je to i teplý, nechá se v tom koupat. Zároveň i v kempu se nachází bazén. A můžete si i na recepci vybrat, jaká místa chcete, kdy vám umožní zajet do kempu, někde zastavit, projít si celý kemp a vybrat si místo, pokud zrovna není rezervováno, což je opatřeno cedulkou rezervace. Takže vyberete, ubytujete a užíváte. Sprchy jsou na zámek, protože tady za kempem se nachází i veřejné parkoviště, kam se místní jezdí koupat,
protože jsou tady udělány schůdky a přístupy do řeky. Takže z toho důvodu jsou sprchy na klíček uzamčené, aby byly k dispozici čistě jenom kempařům. Jinak, když se podíváme na jednotlivé ty parcely, tak všechny jsou opravdu veliký. Když už se sem vejde tohleto, tak si myslím, že se sem vejde všechno. My jsme tu jenom na jednu noc. Vybrali jsme si libovolné místo, který je zároveň blízko sprch a toalet a zároveň i bazénu. Jdeme se k němu podívat. Bazén je spíše menší, ale pro potřeby kempu si myslím, že naprosto dostačující. Jedna z budov toalet, sprch. Máme tady samozřejmě umývárku, nádobí a jsou tady toalety se sprchami. Opět uklizený, čistý. Sprchy, jak jsem říkal, zamčený, máte k němu ale klíček. A jinak toalety uklizený, doplněný. Ideál. Ze zadní části se pak nachází prostor sloužící jako výlevka na chemické toalety. Jdeme se tam podívat. Tohle je umývárna pro psy. Tady jsou další umývárky nádobí. A tady je místnost na vylití chemických toalet. Opět doplněná o potřebnou hadici na vypláchnutí kazet. Takže my jsme si vybrali místo ve stínu, jinak je tady potom takováhle obrovská louka, rozparcelováno všude, kde si můžete vybrat být i na přímém sluníčku. Jinak, jak jsem zmiňoval, kemp je z velké části obsazen Čechy, což je pozitivní zjištění a super oproti Holanďanům a Dánům, Němcům, které jsme zažili u moře. Tak, protože jsme tu jenom na jednu noc, tak to byl letmý náhled kempu Slapič. Fotky od řeky budete mít přiloženy na konci videa. Jinak tady ten kemp doporučuju buď to cestou k moři, nebo naopak cestou od moře zpátky do České republiky. Krásný malý rodinný kemp, mluvící česky. Takže zase příště. Čau. A cesta domů nás dále zavedla do Maďarska. Kemp u termálních lázní Sárvár, Maďarsko. Videoreportáž z termál kempu Sárvár si vzala tentokrát na starosti manželka. Tak, nacházíme se v termál kempingu Sárvár, kde jsme samozřejmě takhle na recepci, když přijedete, tak se sem musíte dojít nahlásit. Tamhle, pokud je místo, necháte někde svůj karavan stát na chviličku. Tady je velký parkoviště, který využívají hlavně všeobecně i hosti celkově lázní, které vlastně, když tamhle půjdete za roh, tak dojdete k hlavnímu vstupu. Občas tady stojí i nějaká obytka, tak jako nemělo by se, ale prostě někdo to tady třeba jednu noc nechá, nevím, jak moc je to hlídaný. Každopádně tady za tím průtkem máte tady i napsaný na té ceduli, že je to pro karavany. To tady používají hlavně lidi, kteří třeba check-out je do 11:30.
Takže oni vám sami na recepci řeknou, že v 11:30 musíte vyklidit místo v kempu, ale můžete si svoji obytku karavan zaparkovat tady na to parkoviště a být tady klidně ještě do večera, využívat prostě služeb toho wellnessu, jít si zaplavat do bazénu, do termálních lázní a prostě tady buď to ještě třeba můžete i přespat za nějaký menší poplatek, anebo prostě večer odjet z domu. Takže tohle je super. Teď je to tady úplně prázdný, když jsme tady byli na podzim v době těch podzimních prázdnin, tak tady nebylo jediný volný místo. To opravdu tady lidi čekali na každý volný flíček v tom kempu. Bylo tady úplně narváno, teď je tady prázdno, takže kdo není náročný, nepotřebuje žádný vybavení kempu, sociálku, sprchu, vařiče, umývárny, klidně i za nějaký poplatek může prostě stát tady. A tady tou bránou projdete prostě do kempu, takže pak můžete vlastně de facto využívat úplně všech služeb v tom kempu. Je tady nějaký zvonek, nevím, jak to funguje, nikdy jsme na tom nebyli, ale je to tady k dispozici. Tady máte plánek vlastně celého kempu, takže když pak vlezete dovnitř, tak se podíváte, kde máte ten svůj flíček. My stojíme na 50. To znamená, že 50 je tamhle na rohu, stáli jsme tam nek na podzim, tak jsme si to místo vyžádali i teď v létě, protože je blízko sociálek. Sociálky jsou vlastně C a D, takže to tam máme pár kroků a ke vstupu do lázní je to vlastně pěším dochodem taky kousíček. Ty domečky, to jsou vlastně sociálky, kuchyňka, vypadá to navenek tak jako zvláštně, ale je to jako jiný. Ta s těma okýnkama, to je kuchyňka, tam si dojdete klasicky umýt nádobí, tam zrovna někdo myje. Tady jsou i venku stolečky, kde si můžete posedět, no a pak to máte pár kroků vlastně na sociálky. Samozřejmě všechno bez žetonů. Tady máte výlevku. Tady jsou sprchy. Umývadla. Tady máte vždycky. Ty sprchy jsou tady 4. Většina lidí se většinou stejně sprchuje v lázních, takže není tady narváno. Což oceňuje tady tekuté mýdlo v zásobníku, které příjemně voní, takže si sebou nemusíte brát ani mýdlo. Hlavice je tady teda jenom horní, není tu ta ruční, ale ten proud je tady silný, takže za mě super. Jako tady máte pár umyvadílek, tady ještě nějaká privátní. A vedle vlastně, když přijdete pár kroků, tak jsou záchody. V kempu jsou dobře řešený i odpady. Jsou tady kontejnery jak na komunál, tak jsou tady na papír, kov, sklo. Takže je to vlastně v centru de facto kempu. Každý to se má blízko k roku. Tady je potom výlevka na šedou vodu a nápust na vodu pro obytky. Takže sem si normálně zajedou, vypustí se. Ty místa jsou tady poměrně velký, takže úplně v pohodě. Si sem postavíte karaván, natáhnete markízu, dáte auto tak jako my. Takhle jsme si umístili karaván. Máme dokonce roztaženou markízu i clonu a vedle máme postavený auto a úplně krásně se vejdeme. A na každém tom místečku máte to takhle ještě ohraničený někde tím živým plotem. Máte vlastně Antoníček, kde máte svoji elektriku, svoji vodu, akorát tady snad není, tady nevím, jestli je to odtok i na špinavou vodu, takže vlastně super, nemusíte nikam daleko. V kempu jsou i mobilní domky, takže si můžete, kdo nejste karavanem, můžete si tady zaplatit i mobilní domek. Takhle posílám ještě ze zhora, jak vypadá celý kemp. Je tady spoustu volných míst, takže nemají plno. Tady jsou pak ještě různě takhle dvířka,
když zadáte kód, který vám sdělí na recepci, tak můžete odsud odejít a tady je vlastně takový příjemný lesík, kde si můžete vyvenčit psa, udělat procházku, takže super. Kempu je taky takovýhle pidi hřišťátko pro malý houpačka, ale oni tady jinak vítají všude po silnicích, na koloběžkách, pinkají si tady míčkama, takže oni to tady mají dostatečně zábavný. No, to bude všechno. Kdybyste měli nějaký dotazy, ukážu vám jenom v krátkosti, jak to tady vypadá. Tady je spousta bufíků, tamhle je ten velký akvapark. Tady jsou všude místa různě na té ploše na ležení. Jsou tady takovýhle různý dřevěný přístřešky, kam si můžete tamhle za nějaký poplatek koupit i lehátko umístit. Tak tady vám natočím, jak vypadá třeba jídelní lístek. Všechno je to v těch jejich maďarských hufech. Nevím, jak to teďka vychází, jestli 500 hufů 1 euro. Takže si to vždycky jako musíte přepočítat. Jsou tady ceny, řekla bych, jako v Čechách, jako velice příznivý. Všude se tady dá platit eurem nebo kartou, takže jako za mě v pohodě. Tady mají i mý oblíbený langoše na všechny způsoby. Oni to dělají se smetanou, s párkem. Tady je ten jejich nejvýznamnější s tou cibulí a s nějakou šunkou, takže na langoše určitě přijde řada. Je vstup do lázní zvenku pro veřejnost, protože z druhé strany je parkoviště. Takže když nechcete jít přes hlavní budovu, tak můžete jít klidně tudy. Takže sem jsme se dostali vlastně k dětskému takovému světu, dalo by se říci. Tady mají ty vyžití, ty nejmenší děti. Je to tady třeba ve formě hradu s nějakými draky. Odpoledne tady z toho různě teče všude voda, fungují ty stříkadla. Tamhle koukám, dokonce už se koupou nějaký 2 prckové. Jo, takže tady je to hodně, tady už to běží. Tady už to jede, ty stříkačky. Sedí tady pak různě takhle vlastně plavčíci, kteří dohlížejí na to, aby se nikomu nic nestalo. Dokonce je tady na těch větších plaveckých bazénech udělaná taková nafukovací, prolejzací a skákací atrakce, které se teďka dostanou. Takže ta asi bude, nevím, jestli je zadarmo, nebo je nějaký poplatek. Zrovna tam nějaký děti lezou, na který se tady taky můžete vyřádit. Tamhle paní půjčuje k tomu vesty. Tady si můžete jít zaplavat. Teď je tady prázdno, klídeček. Odpoledne je to tady pak hlava na hlavě. To je jediný vlastně jakoby klasický plavecký bazén. A tamhle koukáme k tomu ještě nějaká mega klouzačka. 4místná a nějaká dlouhá prolejzací atrakce, že můžete vlastně nad celým tím bazénem, jako tamhle ten kluk tam teďka leze, přeručkovat. A tady to bude nějaká část zase s tou žabičkou pro nejmenší, ta bude mělka. Jinak by to měl být 120 cm bazén. Tamhle nějaká relax zóna, kde můžete posedět. Jinak celý areál je prosetý spousty bufíků, restaurací. Teď se tady uklízí, oni to tady všechno chystají, připravují, protože tady bude mít odpoledne narváno. Takže je tady toho dost. Já jsem dorazila vlastně k hlavním vnitřním termálním lázním. Ta první část je pro děti, druhá část je spíše pro dospělé, takže já teďka se tady vtěsním do té části pro děti. Doufám, že mě tady nikdo neseřve, že natáčím. Tady jsou různý takový houpačky pro ty nejmenší. Tamhle je výřivka nahoře, tobogány. Z druhé strany jsou i další tobogány. Tady je vlnovití, který teď taky moc nefunguje. Tady je ještě klasický plavecký bazén se studenější vodou, takže teď je tady poměrně dost dětí, ale takhle se dá vevnitř taky zaplavat a vlastně tamhle máte vstupy na ty vnitřní bazény. To vede vlastně od tamhle, teď vylezete nahoru a tamhle se můžete svíst i vevnitř.
Tady je spousta lehátek. To samé, když vylezete nahoru, tam je takhle ještě nahoře patro a tam je taky spoustu odpočinkových relaxačních zón, kde můžete odpočinout. Těch jídel nebylo málo, tak i vlastně vevnitř lázní se nachází velká restaurace, která funguje formou takového bufetu, že si vezmete tác. Nahoře máte vlastně něco jako v IKEA, prostě seznam jídel a řeknete si, co chcete, oni vám to nadají, tady si to můžete sníst. To je hlavně v zimě, když jste tady třeba a venku je všechno zavřený. Tak tady jsou ty. Ze shora natáčím z patra, kde jsou ty lehátka na odpočinek, tu hlavní část. Tady je ten nejteplejší bazén. Tamhle ten je taky teploučký, ten je vlastně s tím průlezem ven. A pak je tady třetí, tam smí i děti malí. Ten je taky termální, teplej, ale tady do těch dvou nesmí a tady do toho smí i ty prťata. Venku je protiproud, různý stříkačky a vlastně tady si pak můžete najít svý místečko, kde si odpočinout. Je tady i výtah pro invalidy, takže no problém. Ještě to vede, ale tam žádný další patro není. Jsme venku před lázněma, to je ten dětský venkovní bazén a tady je ten dospělej takhle. Jsou tady střížky, což je super v zimě, že prostě padá sníh, prší, tak tady jste krytý, safe. Přemístuju se k akvaparku, vlastně vám jenom ukážu, jak je celý ten venkovní areál vlastně osazený stromy, který tady prostě dělají spoustu stínu. Takže když je opravdu velký vedro, tak se máte kam schovat. Ještě jsou tady různý ty střížky, jak jsem už říkala, že pod ně si taky můžete vlízt. Mají tady spoustu kytek. V Květináčích je tady hřiště na volejbal pískový, jsou tady různý prolejzačky všude pro děti, převlíkárny, tam jsou kabinky, tam si můžete zalízt, převlíknout se splavek. Tamhle jsou další řada bufetů. Dorazili jsme k akvaparku, už to asi běží, zatím je tady klid. Tamhle vidím, že ještě dole nějaký děcka postávají. Tady ten velký bazén, to je bazén na vlnobytí, to běží v každou celou hodinu. Tamhle je to na ceduli napsaný 10, 11, 12, 13, 14, 15, takže vždycky v celou. Tady máte nějakou maximální váhu vždycky napsanou a věk, jakou byste na tu požadovanou atrakci měli mít. Jinak jsou tady plavčíci, kteří to hlídají. Nevím, jako jestli vyloženě, když tam jdou třeba malí děti, je vykážou. Včera tady bylo takových lidí, že to nevím, jak kontrolovali. My jsme se Šarlotkou včera byli tamhle na té modré atrakci, na tu se jede na takový pneumatice a ona vás vlastně jakoby vystřelí, já vám to pak ještě ukážu. Jsme v centru Blázince. Na tomhle jsme včera byli, to si tady vezmete tu idbou nafukovačku, tamhle nahoře nasednete a ono vás to vystřelí, že vyletíte až k té hraně, v té prudké rychlosti a pak se tady takhle houpete a uprostřed se to zastaví. Jinak těch tobogánů je tady hodně. Tady ten je taky hodně oblíbený, tady ten barevnej, ten se taky jezdí na pneumatice. Tu si půjčíte, nahoře nasednete, ono vás to vystřelí tamhle do té koule, tam se chvíli v té pneumatice houpete a pak vás to takhle pustí dolů. Tamhle ty vzadu, to jsou klasický, takový ty zatočený bazénky. Pak je tady ještě vzadu, dojdeme taky k jedný takový mega. Na tý jsem teda neměla odvahu na to vlízt. To je ta vedeta barevná, tamhle nahoře. To vylezete až nahoru, na kruh, taky tenhle ten. A vlastně vás to takhle sjede dolů a tamhle nahoru vystřelíte a pak vlastně zaparkujete tady dole. Takže to musí být taky masakr. Takže jako těch tobogánů je tady hodně, ale taky je tady odpoledne sakra lidí. Pokud by vás nebavily bazény, tak je tady Adventure Park, kde můžete za nějaký poplatek takhle v tom lesíku. Je spousta těch prolejzaček stromových, tak tam můžete jezdit na zem. Tady je další termální pramen, který je vlastně nejblíž kempu.
Takže tady ten je otevřený do 8 do večera, takže jsem si jako ještě večer můžete dojít přihřát svý starý kosti. Svatá pravda. A tímto se loučíme s Maďarskem, s termálním kempem v Sarváru a přesouváme se do České republiky, do Štelplacu v Lednici, kde navštívíme i zámek a celý areál. Štelplac Lednice, Česká republika. Štelplac se nachází přímo v areálu vinařství a hraniční zámeček. Doporučujeme ochutnávku, mají dobré víno. Samozřejmě i prohlídka zámku a okolí Lednice. To byla naše letošní dovolená, kterou jsme začali v rakouském Tornerhofu, přes slovinskou Danicu, chorvatské kempy Bijela Uvala a Slapič, přes termální lázně Sarvár v Maďarsku, přes Štelplac v Lednici a zpět domů. Zase příště. Čau.